Junči, kde jsi? Junči. No, co chceš? Jo, no, že... Už si... No... Ještě nejsem připravená. Na ten koncert. No, tak počkej, tak já jdu převlíct. OK. Tak já jdu. Tak já si obleču tohle. Tak. Jo, tak a takhle zůstanu. No, tak my jdeme... Megan, kde seš? V pokoji, co chceš? Ale... Megan, No, co chceš? že už jsi připravená na ten koncert? Já? No. Jaký koncert? No, oni ti to ještě neřekli? Ne, nikdo mi neříkal o žádném koncertě. No tak dneska máme koncert, tak se rychle připrav, protože tam máme být v 7. No. Dobrý, jsem připravená, ještě se namaluju. OK. A přilepím mikrofon. OK, no. Tak já jdu za... Tady... Za Junči. Sofie. Teda Sofiou. Sofie. No. Už jsi připravená na koncert? Na koncert? No jo. Ještě nejsem a ani nevím, že má být dneska nějaký koncert. Jo, takže oni to taky neřekli. Ne. OK. No prostě dneska máme koncert a začíná nám v 7. Takže a fanoušci to mají být v 8. Takže se nachystají. OK. Tak čau. No, takže, co si oblečem? Asi... Možná... No, to nevím. Ukáž to tohle. Možná tohle, a nebo ještě tohle. Ne, dáme si tohle. To se mi líbí. Ještě tady mám nějaké poskládané věci, ale na ty až si kašnu a přilepím si... No, ještě se asi namaluju. Tam se tady toto. Jo, make-up. No. Dáme si mikráč. Hop. Yep. A už jsem připravená, jenom se jdu zkontrolovat písničku. Danielo. Daniela je tohle. Danielo. Teda proč volám Danielu? Danielo. Kamu Danielo, proč? Ach jo, já jsem tak blbá. Jdeme za... Jo, jdeme za Ledo. No, Ledo. Co je? Ledo. Jo, ty už jsi připravená. No, jo, jsem připravená. OK, tak... Tak já se jdu asi taky připravit, no. Tak čau. Čau. No, tak jdeme se připravit. Já jsem unavená. Nevím proč zrovna teď, ale namalovaná už jsem. Jenom oblečená, ne. Máme tady krásné věcičky. Ukáž. Oh my god, tak to se mega mi líbí. A nebo ještě tady sukínku. Ne, dám si asi tohle. No, to je asi všechno. Že tady taky zkontroluju asi písničku. Vy máte ten nový dům, já se v něm vůbec nevyznám. Že už jdeme, kde mají pokoj holky. Myslím, že ještě v 1. Aha, jo, tady máš mikrofon. Jo, děkuju. Jo, tak a tady je kdo v tomhle patře? Já, Sofia a já se už taky v tom nevyznám. A Megan, já jsem sorry, ale já se taky v tom nějak moc nevyznám. Dobře, tak už běžte do výtahu pomalu. OK.
No, tak Sofie, takže už máme jít do výtahu. OK, tak já už tam jdu. Megan? No, co chceš? Můžeš se mnou prosím tě bavit normálně? Však já se tě ptám, co chceš? No, to je jedno. Máme už jít do výtahu. Jo. No, tak jdeme. Jak se těšíš na ten koncert? Mega. Já taky. Ale vůbec jakože nečekaně. Počkejte na mě! Takže jdeme. Jau. Těšíš se na ten koncert, Safie? Jo no. Hej, já A se kde jsou ještě holky? No tady má být Junčí. Je vlastně. Tak běž pro ní. Junčí. No, co chceš? Už pojedem na ten koncert? Jo, tak pojď. OK. Laro! No, už jdu. Jsem vás slyšela. OK, tak pojď. Manažere? No? No, Pust moji mámu do backstage. ale já nevím, která to je. Jo, 123. Jo, dobře, tak jdu tam. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem od Lary maminka. Jo, tak prý už máte jít OK. za ní. OK, tak já jdu. Ježiši. Lidi, budeme brát, že tohle je ta máma, nebo se někam ztratila, ta prava. Tak to je kokot, to zavřekne. Co? Ach, tak dám. Čau, zlatíčko. Jo. Čau. Ahoj, mami. Laro? Sakra, no. Proč tvoje mama bělejší než ty? Ne protože tatínek je takovej, má tmavou kůži, víš? Aha, tak proto, OK. Jo, díky za info. Není zač. Já si jdu zaplavat. Mami, budeš mokrá, to už mi asi jedno. Wow. A můžou na pódium nastoupit Kecaj. Wow. Tak jdeme. Někdo si zapomněl mikrofon. Počkat, kam jdeš? Na pódium? Počkej, Daniel, máš tam mikrofon. Ježiš. Amo. Tak čaute. Ahojte. My jsme Kecaj. Jo. No. Počkat, nás je jenom 5? Jo, nás je jenom 5. A první písnička. Nebo počkejte, ještě vám něco řeknu. Určitě všichni víte, že jsme prostě vydali novou písničku, která se jmenuje Animal. Takže první song bude Animal. Takže můžeme jít na to. You're the boss, you run the circus, baby. Take it up a notch, you're so sophisticated. Don't wanna be on a schedule your own time. Off the scale, that goes from high to crazy. Fingernails, won't you think all is meaning? Crop top and baggy jeans, holding your waistline. You make the light and the shadows collide. Your body gets twisted and tangled in mine. Love so good, how could this be
for me. Nobody knows you're out of control, but I see inside behind the closed doors. They get a glimpse here on the dance floor. You move like an animal. Nobody knows you're out of control, but I see inside behind the closed doors. They get a glimpse here on the dance floor. You move like an animal. I'll be gone by morning, so get your heels on the floor then. So are you with me? Be careful what you're wishing for, 'cause I get freaky. You make a light in the shadows night. Your body gets twisted and take over your mind. Love so good, how could this be free? Keep your secret safe for me. Nobody knows you're out of control, but I see inside behind the closed doors. They get a glimpse here on the dance floor. You move like an animal. Nobody knows you're out of control, but I see inside behind the closed doors. Wow, já to miluju! Wow! Wow! Stop všichni! Hej, vypadni z toho pódium! Jako proč, že se líbí kecej? No ale jako tady nemůžete být? Na pódium tady nemůžete být. Dobře. Dobrý, můžeme se zase rozjet. Knows you're under control. Feels easy, free, and it goes doors. They get a glimpse here on the dance floor. You move like an animal. Somebody knows you're out of control, but I see inside behind the closed doors. They get a glimpse here on the dance floor. You move like an animal. No a teďka bude Iconic By mistake. Wow! Wow! No, takže jdeme na to. Hitting me, it's the kind of zoo. Big mistake. Thank you for the comments, it's because of all your hate. I am iconic by mistake. I am iconic by mistake. Reverb on my tombstone. I never start like the same, and we change harder. Here, hurt is like a verb. Come kill it where it hurts. Your imagination got me going right now. Life's a simulation, got me in a spiral. 25/7, but like 25/8. Honestly, are you okay? Jedna teď. Hey, and me, this is Kali too. But this is Dinner. I did the one to break in your feelings. Thank you for my comments, it's because of all your hate. I am iconic by mistake. I am iconic by mistake. Beauty, in the meaning. She's always so deceiving, that can do me. Know me flapping your lips, forming. I just keep on going, too beautiful to be brave. Imagination got me going like that. Life's a simulation, got me in a spiral. 25/7, like 25/8. Honestly, are you okay? Hey, and me, cause I got you to break this to dinner. I could take a bullet for breaking your fingers. Thank you for the comments, it's because of all your hate. I am iconic by mistake. I am iconic by mistake. I'm just trying to save me, it's a little crazy. But now I am iconic from how much you love to hate me. It's never like 360, the melanin in 5D. Girl, it's for the dream, now it's for the blood. Hey. Is it nice though? Hey, and I'm so grateful. Hey, I'm getting spiritual. In the hell of that, let them judge me. Crucible. Your imagination got me going right now. Life's a simulation, got me in It's but raw 25/7, but it's 25/8. I'm gonna get you Okay. in me.
from where it's looking so insane. Me, cause I got you to breakfast with Zilla. Break in your fingers. Power cards, it's because of all your hate. I'm not going by mistake. Takže lidi, Počkejte si na druhý díl. yes! A schválně nám napište do komentářů, jakou Písničku. Kacej členku máte rádi, k tomu aj písničku. Určitě, kdo nezná Kacej, tak si hned teďka poslechněte jejich písničky. Mají takové 2 novější písničky, Iconic Bum Steak A Animal. a Animal, ale ještě budou mít Novou. písničku až za 12 dnů, takže trošku I'm sad, ale nevadí. Možná v té době, jak to vidíte, za 11. Možná v té době ano. A pokud máte rádi Kacej, tak dejte like a odběr. Čus. Bye bye!